Čelákovicích dojde s účinností od 1. října ke změně názvů u celkem 10 ulic. Ve městě totiž existují duplicitní názvy. Tyto duplicitní názvy vznikly už v 60. letech minulého století, kdy se k Čelákovicím připojily tehdy samostatné obce, Sedlčánky, Císařská kuchyně a Záluží. O nápravu stavu požádal město katastrální úřad, který měl problém s evidencí ve svém elektronickém systému. Vznikl tak problém nejenom pro katastr, ale například i pro složky integrovaného záchranného systému, kde mohlo dojít ke zmatkům, vlastně kam vlastně mají přijet. Změna názvu ulic se dotkne více než 250 občanů a přes 60 podnikatelských subjektů. Ty všechny čeká vyřizování nových dokladů na úřadech. V první řadě, co musí občané změnit, je změna občanských průkazů, který musí být změněn do 15 dnů od změny názvy této ulice. Občanský průkaz si lidé mohou vyměnit na úřadech ve Staré Boleslavi nebo v Praze. S tím, že obě pracoviště mají úřední dny od pondělí do čtvrtku. Při výměně občanského průkazu nesmí zapomenout svůj stávající občanský průkaz, dále nesmí zapomenout rodný list a nesmí zapomenout usnesení zastupitelstva města, které bylo občanům doručeno. Na základě těchto dokladů bude nový občanský průkaz vystaven bezplatně. Úřady budou navíc mimořádně fungovat i v pátek 2., 9. a 16. října od 8 do 12 hodin. Pokud bude občan chtít zároveň provést změnu občanského průkazu a změnu technického průkazu, tak je ideální, aby tak učinil v týdnu od 12. do 16. října, protože může oba dokumenty změnit najednou. Kromě občanských a technických průkazů je ale také potřeba vyřídit nové adresy například u správy sociálního zabezpečení, zdravotních pojišťoven a dalších institucí. Dodavatelé energií, mobilní operátoři a podobně. Na druhou stranu není potřeba měnit řidičský průkaz ani pas, v těchto dokladech totiž není ulice uvedena. Změnu nemusí lidé hlásit ani na katastrálním nebo finančním úřadu. Ty si změny názvu ulic načtou sami automaticky. Lidé, kteří nemají možnost úřady navštívit osobně, mohou požádat o službu takzvaného pojízdného úřadu. V této souvislosti bych chtěl ale požádat o to, aby občané nezneužívali služby pojízdného úřadu v případě, že jsou mobilní a raději osobně navštívili pracoviště městského úřadu. Co pro město znamená nové názvy ulic? Pro město to znamená taky mnoho změn, ať už je to městský informační a orientační systém, to znamená cedulky, které ukazují vlastně, která ulice kam vede, zároveň smaltové cedule na plotech, změnu vyhlášek, nařízení a tak dále. Za město ty náklady se pohybují zhruba kolem 100 000 korun. U ulic se stejným jménem se vždy přejmenovávala ta, kde byl hlášen nižší počet trvale bydlících obyvatel. Kromě změn v názvu ulic se také mění takzvané uliční čáry. U celkem 25 objektů totiž nebylo jednoznačné, v jaké ulici mají adresu. Změny u podnikatelů vyřizuje živnostenský úřad na Mariánském náměstí ve Staré Boleslavi a nově také v Orebické ulici na Pražském Žižkově. Jak bylo jednoduché či složité měnit názvy ulic a vymýšlet nové názvy? Jak jste se s tím vypořádali? Tak jednoduché změnit tolik ulic a uličních čár vůbec lehké už není, takže je tam potřeba udělat obrovská spousta kroků a hlavně to občanům vysvětlit tak, aby pochopili, proč se ta změna vlastně dělá, že to město už nedělá jenom tak z plezíru, ale že to je proto, že ta věc je opravdu potřeba a že může v té kritické situaci jim případně i zachránit život. Za to bych chtěl určitě všem občanům poděkovat, protože si myslím, že tu celou problematiku pochopili a vzali si to za svý a u nás to probíhá poměrně bez problémů, oproti jiným městům, kde ty problémy opravdu jsou.